Mirož Hubáček Ofenzíva v Pacifiku Část 13 ne 11. března Magata vyrazil z nástupního prostoru a v noci z 11. na 12. březen se mu podařilo na dvou místech proniknout drátěnými zátarasy a obsadit sedm amerických bunkrů. Poté se střídal útok s protiútokem. Američané do ohroženého prostoru Přesunuli zálohy stanky, dobili některá ze ztracených postavení zpět, k zásadnímu obratu však dlouho nedochází. Po 16. březnu následovalo několik klidnějších dnů, po které nepřátelská iniciativa polevila, neboť Japonci se mezitím rozhodli zanechat pokusu o průlom na kótách 700 a 260, přeskupit síly a sousedit se na rozhodující útok na Magatově úseku fronty. Dne 23. března tam již měli pohromadě tři pluky 6. divize. Ukoristěné dokumenty a zprávy získané průzkumem naštěstí americkým velitelům včas prozradili nepřítelovi úmysly a generálmajor Beichtler varoval své vojáky, aby po setnění 23. března očekávali generální útok. Jak padla tma, Japonci začali s ostřelováním amerických postavení a vyrazili s tržemi a po úbočích hřebenů vpřed. Dělostřelectvo 37. divize je však zasypalo zničující palbou a postupující kolony utrpily z těžké ztráty, ještě než se mohly náležitě rozvinout. Nicméně, na jednom úseku asi stovka fanaticky bojujících Japonců Proniká přední americkou linií a Kanda se snažil všemi prostředky tohoto úspěchu využít. Američané reagovali blesku rychle a zorganizovali protisteč, současně přisunuli tankový prapor, část dělostřelectva divize Americal a 24 115 mm minometů k postřelování strmých roklí, kterými se pokoušeli projít japonské posily. Ve dvě hodiny odpoledne 24. března Griswold vyslal do prostoru bojů další zálohy, ale nebylo jich už třeba. Útočící japonské kolony byly zastaveny, velké množství vojáků zabito a americká obraná linie obnovena. Jaku také byl u konce zde? Zbytky japonských jednotek v obraném sektoru 129. Pě 129. pěšího pluku ustupovali pro čerstvými silami ze záloh 14. sboru. Ten týžden, Jakutake také informoval generále, generála Imamuru, že pokus o nový útok by byl zcela beznaděj. Dne 27. března začal celkový ústup všech Jakutakého vojsk. Opuštěny byly i poslední dosud držené pozice na Kótě 260. Japonská ofenziva neměla proti dobře připravené americké obraně, podporované kromě palebních prostředků 14. sboru i námořní stírozstřelbou a letectvem žádnou šanci. u také bez obdobné podpory nemohl prorazit. Proti němu stály početnější a daleko lépe vybavené síly. Jejich jádro navíc tvořili veteráni 37. divize a divize Amerikal. dobře obeznámení se způsobem boje v jihotichomorských džunglích. Pokud by si jako také býval stanovil za cíl způsobit nepříteli co největší škody bez ohledu na vlastní ztráty, mohl dosáhnout většího úspěchu za předpokladu, že by od počátku soustředil své síly na jednou směru, prolomil obranou liní v krátkém úseku Pronikl do nitra před mostí a tam šířil zkázu, dokud by jej Griswold díky své převaze v lidech a materiálu nezastavil a nerozletil. Japonský velitel zvolil jinou taktiku a skončil obdobně jako nakladal kanálu. Jeho ztráty činily pět a půl tisíce mrtvých a tři tisíce raněných. Řada zraněných vojáků zemřela později. Americké hlídky jich nacházely desítky nepohřbených podél ústupových cest. Nepoměr strát byl obrovský. Američané měli jen 263 mrtvých a tak skončila poslední japonská ofenziva na Šolomou Nových ostrove. Jaké asi byly pocity generálů Jakutakeho a Kandy, kdy si připomněli své bombastické a krvežíznivé výzvy, činěné na jejím začátku? Útok na Novou Británii vytlačení Japonců z Hounova ostro poloostrova a obsazení Finchhafenu bylo prvním krokem k získání kontroly nad Úžinami Vityazovou a Dampierovou, oddělující Novou Gvinou od Nové Británie. Byla tím zabezpečena novogvinejská strana Úžin. Aby se zbavil hrozby nepřátelského zásahu proti zamýšleným operacím v těchto strategicky důležitých vodách úplně, rozhodl generál MacArthur, obsadit i západní pobřeží Nové Británie a tím úžiny ovládnout bez zbytku. Nová Británie je ostrov ve tvaru půl měsíce s hornatým nitrozemím a deštivým tropickým podnebím, kde ráz pobřežní vegetace a neprotníknutelné chmurné pralesy připomínají poměry na Nové Gvineji. Jeho západní výspu Miss Gloucester omývají vody Dampierovy úžiny. V západní části Nové Británie Japonci udržovali posádku asi 7,5 tisíce mužů. Ve východní části, v Rabaulu, a jeho okolí měli sice kolem 90 tisíc vojáků, ale jejich přesun na západ byl vzhledem k terénu možný jen letecky, po vodě nebo několika stezkami v džungli, takže nehrozilo nebezpečí, že by mohli v krátké době posílit svá postavení kolem Mysl který se stal hlavním cílem připravované invaze. Podle původního plánu měla být ve stejnou dobu, jako Miss Gloucester, napadena i základna v Gasmatě na jižním pobřeží ostrova. Po zjištění, že Japonci Gasmatu na podzim podstatně posílili očekávajíce, že ke spojeneckému útoku dojde právě tady, byl plán změněn a místo Gasmaty vybráno Arave přístav západně od ní a vhodné kotviště pro motorové torpédové čluny. Japonci Arave užívali jako přístav pro transportní lodě a tamní posádka čítala jenom několik set mužů. Jeho napadení mělo především posloužit k odvedení pozornosti od operace proti misu Gloster. Než 14. prosince 14, 1943 bombardéry generálmajora Keneje svrhli na Arave 433 tun pum. Následujícího dne před rozedněním se invazní konvoj, tvořený výsadkovými plavidly a doprovodnými torpédoborci, přiblížil k jižnímu pobřeží Nové Británie. V pět hodin pět minut, ještě před východem slunce, dva transportní torpédoborce spustili po 15 gumových člunech s údernými jednotkami prvního sledu. Čluny torpédoborce Humphreys se 152 muži přistáli bez potíží. Nepočetný nepřátelský oddíl na jejich úseku ustoupil a vyhledal úkryt v nedalekých skalních rozsedlinách, kde byl zakrátko zlikvidován ručními granáty a planem pámenomety. Zcela jinak se situace vyvinula na úseku Torpédoborce Sens. Tam totiž před pěti dny v rámci předinvazního průzkumu motorový torpedový člun na několik hodin vysadil skupinu průzkumníků a jejich přítomnost nezůstala Japoncům utajena. Správně usoudili, že jde o přípravu k vylodění, proto na pobřežním pruhu rychle vybudovali palemná postavení pro kulomety a pás obraných zákop, protože velitel 112. pěšího pluku vyloďujícího se u Arave odmítl palemnou přípravu děli doprovodných torpedoborců v naději, že se mu podaří nepřítele překvapit, zůstala japonská postavení nedotčená. A když se v měsíčním světle dobře viditelné čluny přiblížily asi na vzdálenost 100 metrů od břehu, uvítala je vražedná palba těžkých kulometů a ručních zbraní. Velitel torpedoborce Show který byl pro tento úsek určen k palebné podpoře výsadkových jednotek, nevěděl, jak jsou čluny daleko od břehu a zda část vojáků nepronikla na břeh. Proto z obavy, aby je nezasáhl, nemohl dát rozkaz k palbě. Dvanáct z 15 gumových člunů bylo za malou chvíli prostříleno, všechna výzbroj ztracena. A vojáci, kteří přežili, se snažili zachránit plaváním zpět na volné moře. Tam je později pozbírali záchranné člově. Když nakonec zaduněla děla Šedoua, šoua, 127 mm granáty nepřátelskou obranu zakrátko natolik rozvrátily, že druhá výsadková vlna již dosáhla břehu a brzy obsadila předmostí v hloubě, hloubce několika set metrů. Počáteční chyba znovu potvrdila, nezanedbatelný význam účinné palemné přípravy provedené těsně před vyloděň. Viceadmirál Kusaka v Rabaulu se o připlutí nepřátelského invazního konvoje dozvěděl kolem čtvrté hodiny raní zvlášení průzkumného letounu, protože jeho jedenáctá letecká flotila byla krátce předtím znovu posílena a nyní disponovala asi 50 bombardéry a 100 stíhačkami, mohl v 9 hodin dopoledne vyslat k Arave 8 valů krytých 56 zeke. 16 lightingů bojové letecké hlídky se jesi ze snažilo zastavit, bylo jich však příliš málo a tak se bombardéry dostali až na předmost. Naštěstí nespůsobili prakticky žádné škody, stejně tak jako ostřelování palubními zbraněmi japonských stíhač. Toho dnes se již japonské letouny neobjevily, a vykládka pokračovala nerušeně až do soumraku, kdy už bylo na břehu 1600 vojáků. Příštího dne připlul konvoj se zásobami a v následujících týdnech přibyly posily. Do 6. ledna 1944 se u Arave nacházelo již 4750 spojeneckých vojáků, když do blízkosti dorazily dva japonské prapory z Rabaulu. Japonci z části připluli na lodích podél pobřeží, ale většina prošla vnitrozemskými stezkami. Po několik prvních dnů docházeli jen k šarvátkám omezeného rozsahu s předními hlídkami. Obě strany se připravovaly na rozhodující střetnutí a 16. ledna američané zahájili útok za podpory středních bombardérů, lehkých tanků a dělostřelecké a minometné palby. Do večera příštího dne oba japonské prapory utrpěly takové ztráty, že jako bojeschopná uskupení přestali existovat. A několik desítek zbylých nepřátelských vojáků se ukrylo v džungli. Poté, kromě občasných náletů letounů z Rabouského letiště, byl u Arave Kry. Dne 26. prosince ve 3.45 na 8 ráno se dvě bojová uskupení první divize námořní pěchoty generál majora Williama. Rupertuse vylodila u misu Gloucester. Kromě borgenské zátoky východně od misu pronikly menší oddíly na břeh v místě zvaném Tauali asi 10 kilometrů jihozápadně od něj v úmyslu odpoutat pozornost nepřítele od prostoru hlavního útoku. Během dne bylo po obou stranách misu Gloucester vyloděno 13 000 mužů a 7600 tun válečného materiálu a zásob. První vlna japonských bombardérů, které vzlétly z Rabaulu proti vojskům, vyloďujícím se na misu Gloucester, omylem napadla Arave. Až ve 14 hodin 30 minut odpoledne se objevila druhá skupina tvořená 23 hlavými bombardéry Val a 50 až 60 stíhačkami přestože čtyři perutě stíhačů páté ledecké armády včas zasáhly, vali zaútočili na skupinu amerických torpedoborců, zdržujících se 8 mil severně od misu Gloucester, a jeden z nich, úplně nový Brownson, jim neonikl. Zatímco protiletadlová obrana lodí se soustředila na letoun nalétající na její přijít, další dva, včas nespozorovány, zaútočili ze zadu a jejich pumy zdemolovali celou záď. Do podpaloby se začala hrnout voda a brzy bylo zřejmé, že skáza je neodratná. Velitel dal proto příkaz opustit loď. 14 důstojníků a 215 námořníků zachránila plavidla přispěchavší na pomoc. Jeden důstojník a 107 mužů posádky zahynul. nálety japonských letounů pokračovaly i v následujících dnech, ale bez významnějšího úspěchu. Během přípravy operace letecký průzkum sice pořídil velké množství fotografií, které měly sloužit k výběru nejvhodnějších vyloďovacích pláží, bohužel kamery nemohly zachytit skutečnou situaci pod neproniknutelným příkrovem džungle. A tak, dokud první vojáci nevstoupili na břeh, nebylo známo, že od místa hlavního výsadku v Borgenské zátoce, Až po nejzápadnější výběžek Misu, kde se nacházela Japonci rozestavěná 1300 metrů dlouhá vzletová dráha, se rozprostírala bažina, která postupující muže zastavila po prvních pár krocích. Námořní pěšáci se vydali z Borgenské zátoky k letišti hodinu po vylodění. Pracně hledali průchody bažinou, zapadali do bláta, do děr zaplněných vodou. A velkým nebezpečím pro ně se staly padající stromy, skořeny podemletými vodou, uvolněné explozemi pum a dělostřeleckých granátů, které byly příčinou prvních strát. V celém prostoru neexistovaly cesty mimo pobřežní stezky, která, pokud šlo o vozidla, mohla sloužit na nejvíc žípům. A to ještě jen tehdy, když delší dobu nepršelo, což ovšem bylo velkou zácností jinak nezbývalo, než se prodírat rozbahněnou džunglí nebo obeplouvat pobřeží na člunech a bárkách. Postup v těchto podmínkách byl nesmírně obtíží a i odolní námořní pěšáci prošli tvrdým výcvikem, jej zvládali jen s krajním vypětím sil. Po dvou dnech v odpoledních hodinách 28. prosince se přiblížili k silnému nepřátelskému obranému postavení vzdálenému asi jeden kilometr od letiště, které tvořilo několik maskovaných bunkrů, skrývajících dokonce i protitanková a 75 mm polní děla. Zatímco, co čekali na leteckou a dělestřeleckou podporu, spustil se prudký monzunový déšť. Z oblovy se valily proudy vody a i pobřežní stezka se stala zcela neprůchodnou. Za 24 hodin Napršelo téměř 80 cm vody. Až když dešťový příval ustal, mohlo zasáhnout letectvo, útok pokračoval a ve dvou dnech byla nepřátelská obrna definitivně prolomena. V poledne 31. prosince bylo obsazeno letiště. Nejtěžší boje na Nové Británii však američani teprve čekali. Japonský velitel generál major Iwao Matsuda Měl v západní části Nové Británie na 10 000 mužů jednotek 38. a později i 17. divize. Jeho hlavní síly, stejně jako velitelské stanoviště, se nacházely na západním pobřeží Borgenské zátoky, zejména na dvou dobře opevněných vyvýšeninách nad ní. Matsuda byl na rozdíl od většiny japonských velitelů dostatečně prozíravý na to, aby nerozmělňoval své síly v pochybných ofenzivních akcích, ale čekal, až američané sami na jeho chráněná postavení zautočí. Dva týdny se námořní pichota prodírala bahnem a džunglí a zlézala hustě zalesněné hřebeny. Šlo o osílené vojáky první divize, která prošla boji na Kvadral kanálu, ale všichni se shodovali v tom, že podmínky na Nové Británii jsou daleko obtížnější, než tomu bylo na Kvadal kanálu. A zdejší terén a dusné vlhko je horším nepřítelem než Japonci. Všechno rychle chátralo. Ponožky se rozpadávaly za dva dny. Vojáci byli neustále promočeni na kůži. Když zcela výjimečně hustý déšť ustal, proudy vody stékaly z korun stromů nad hlavou. Jídlo bylo nutno okamžitě spotřebovat, jinak z něj po chvíli byla plísní potažená zapáchající mota zcela k nepozření. Jediným osvěžením zůstávala káva, ale tu bylo třeba uvařit. A kromě voskovaných papírů, do kterých byla zabalena munice a potraviny, nic jiného nechtělo hořet. Každý voják ochraňoval jako největší poklad náprsní tašku s fotografiemi svých blízkých a pár dopisů. Když ji však vyndal z kapsy, rozpadla se mu v rukou pokryta modrou plísní a do bahna se vysypaly zažloutlé fotografie. Nicméně 13. ledna 1944 dva pluky námořní pěchuty, podporované lehkými tanky a silnou dělecelskou palbou, zaútočili na hlavní nepřátelská postavení. Tanky brzy uvázly, jen pěšáci se metr za metrem drali dopředu. Následujícího dne po překvapivém obchvatu, provedeném po ní překonání zdánlivě nepřekročitelných strmých a sliských skalicech, skalisek, byli Japonci napadeni ze strany, odkud to vůbec nečekali. Ze strategicky významných pozic byli vytlačeni. Přes tři tisíce nepřátelských vojáků padlo a z asi tisíci sto muži generál major Matsuda ustoupil protože spojenecké letouny útočili na každé plavidlo, které se pokusilo připlout podél pobřeží se zásobami, brzy se zbytky japonských vojsk ocitly bez potravin, bez léků a v jejich řadách začala, začaly nelítostně řádit nejrůznější nemoce. Generál poručík Yasushi Sakai, velitel 17. divize, který byl pověřen operačním velením všech japonských vojsk v západní části Nové Británie, Požádal za této situace generála Imamuru o udělení souhlasu k všeobecnému ústupu. Imamura nejprve odmítl, ale 23. února příslušný rozkaz vydal s tím, aby se zbývající jednotky, vlastně už jenom jejich sporé zbytky, stáhly do Rabaulu a posílili jeho obranu. Skončila další operace v jeho západním Tichomoří. I když se Miss Gloster nikdy nestal důležitou spojeneckou leteckou základnou, vodou prosáklý terén nedovolil zamíšenou výstavbu několika vzletových drah, jejího hlavního účelu bylo dosaženo. Vityacova a Dampierova úžina, strategicky významné spojnice mezi Šalomounovým a Bismarckovým mořem byly s konečnou platností zabezpečeny. Od Hounova poloostrova dál na západ. Po skončení bojů na mistr Gloster generál Arthur opět obrátil pozornost k pobřeží Nové Gvineje. Tam Japonci vytlačení z Finchhafenu ustupovali po pobřeží Hounova poloostrova na západ k osadě Sio. Jednotky australské 9. divize Vytrvalé dorážející na jejich zadní sledy nedopřávali unaveným Japoncům oddechu a MacArthur chtěl udělat vše proto, aby se ústup zdecimovaných nepřátelských vojsk změnil v katastrofu. Proto vydal rozkaz obsazení Sajdoru na severním pobřeží Hounova zálivu, vzdáleného 200 kilometrů západně od Finchhafenu. Důvodů k tomu kroku bylo několik. Za prvé měli Japonce v Sajdoru letiště, jehož ovládnutí by pátá letecké, páté letecké armádě umožnilo kontrolovat vody Bismarkova moře a současně podporovat další spojenecký postup k admiralitním ostrovům a podél severního pobřeží Nové Gvineje dál na západ. Za druhé, obsazením Sajdoru spojenci rozdělili japonskou 18. armádu na dvě části neboť její hlavní síly byly koncentrovány v oblastech Madang Vývak na západě a Sio Gali na východě od Saidoru. Dne 2. ledna 1944 mělo být v Saidoru vyloděno 7200 mužů 124. plukovní bojové skupiny americké 32. pěší divize, která se předtím podílela na obsazení papuánského poloostrova. Nebyl čas k podrobnému průzkumu podbřeží, proto byly tři vyloďovací sektory vybrány na základě studia leteckých fotografií. Velitel výsadkových sil v jeho západním Tichomoří, kontradmirál Barby, určil k přepravě invazních jednotek 300 vozidel a 1800 tun zásob 9 transportních torpedoborců, 16 výsadkových dopravních člunů a dvě výsadkové tankové loď. Hodina H byla stanovena na 6:50, 15 minut před východem slunce. Po 20 minut před hodinou H měly pobřeží ostřelovat torpedoborce a výsadkové čluny budou připlouvat kryty palbou raketometů umístěných na některých z nich. Byla zajištěna i letecká podpora bombardéry napadnou cíle ve vnitrozemí a stíhačky budou svými palubními zbraněmi zasahovat podle konkrétních požadavků pozemních vojsk. Ráno 31. prosince 1943 začal po skupinách v pořadí určovaném rychlostí, kterou mohla plavidla různých typů vyvinout, invazní konvoj opouštět kotvíště u ostrova Gudenau, u jižního sípu Nové, Nové Gvidéje. Přesně v určenou dobu, dne 2. ledna 1944, se přiblížil k Sajdoru a první výsadkový člun přirazil k pobřeží v 7 hodin 25 minut. Velitel 124. plukovní bojové skupiny brigádní generál Clarence Martin později v hlášení uvedl, že v tom okamžiku bylo v prostoru vylodění přítomno asi 15 japonských vojáků, kteří se zmohli jen na pár výstřelů z pušek, a spolu s celou sajdorskou posádkou asi o dvou z těch mužích uprchli do vnitrozemí. Japonci nemohli zasáhnout ani letecky, neboť nad Saidorem by pršelo a zakrývala jej souvislá vrstva, vrstva nízkých mrak. Tak 31 stíhaček a 24 bombardérů, Čtvrté japonské letecké armády na letišti v... Vývek mohlo odstartovat až po 16. hodině odpolední. To však již byly barbiové lodi na širém moři a na zpáteční cestě. V následujících dnech připlouvaly konvoje přivážející posily, děla a zásoby a bezpečnost jejich plaveb spolehlivě zajišťovala pátá letecká brigáda. Několik dnů po vylodění obdržel brigádní generál Martin ze štábu 6. armády generál poručíka Krügera varování, upozorňující, že japonská vojska soustředěná kolem Sia se dávají do pohybu a je proto pravděpodobné, že zaútočí na čerstvě obsazený Sajdor. Martin také v krátké době dostal značné posily, aby byl z toho hrozícímu nebezpečí čeli. Vystané hlídky však po celý zbytek měsíce ledna nikde na přístupech k Sajdoru na Japonce nenarazili. Až 6. února předsunuté hlídky hlídkové stanoviště hlásilo, že značné množství japonských vojáků postupuje po vnitrozemské stezce přes Pohoří Finisteres, dál na západ. Bylo tedy zřejmé, že Japonci mají místo útoku v úmyslu Saidor obejít, o čemž rozhodl v Rabaulu generál Imamura. Zpočátku sice zvažoval možnost užít 20. divizi a 51. divizi, nacházející se v oblasti Sia a v blízkého Kiary, k napadení Saidoru, ale později se přiklonil k názoru, že bude prospěšnější, když se přesunou vnitrozemím k Madangu, kde se připojí ke zbytku 18. armády generálporučíka Hetazoa Adačiho a zajistí náležitou obranu důležité základní vývaku. Adači pokládal za svoji povinnost na organizaci ústupu osobně dohlédnout a za tím účelem nastívil SIO. Od 3. ledna se několikrát pokusil dosáhnout ze svého velitelství v Madangu Sia po vnitrozemských stezkách, vedoucí na východ. Po každé však se svým doprovodem narazil na spojenecké jednotky a byl nucen se vrátit. Nakonec postoupil cestu ponorkou. V noci ze 7. na 8. ledna, když se ponorka I-177 snažila proklouznout podél pobřeží, byla napadena hlubinými pumami amerického torpédového motorového člunu, a jen tak, tak, že uniká zkáze. Nakonec se Adači do po mnoha potížích přece jen dostal. Na místě se seznámil se situací a po jednání s velitelem 51. divize, generálporučíkem Nakanem, opět na palubě ponorky odplul. Nakano nařídil 51. divizi, aby se přesunovala vnitrozemím, zatímco 20. divize se schromáždí na pobřeží v Gali, 50 km západně od Sia v naději, že se jí podaří evakuovat po moři. Spojenecké velení se o soustředování vojsů v Gali brzy dozvědělo a celý prostor začaly ostřelovat americké torpédoborce. Ne 15. ledna. Kdy z východu postupující jednotky australské 9. divize SIO obsadili, pokračovalo ostřelování galy zvýšenou měrou. Generál Poručík Nakano se brzy musel smířit s tím, že záměr s přepravou 20. divize pomoří je neproviditelný, neboť spojenecká plavidla a letouny pobřežní vody prakticky neprodisně uzavřely. Proto i 20. divize následovala 51. Po vnitrozemných cestách přes pohoří Finisteres na západ. Téměř 350 kilometrů dlouhý pochod se stal další hrůznou anabází japonských vojsk na Nové Gvineji. Jednotky obou divizí, sevřených na západě i na východě do kleští, vytvořených Američany a Austrány, postupujícími od SIA a od Saidoru, opouštěly hlavní pochodovou trasu prodírali se džunglí přes řeky, útesy a rokle pohoří Finisteres a rozptýleny v chaotickém nepořádku se snažili dosáhnout Madangu. Stovky mrtvých těl, zanechaných tam, kde je sklátilo vyčerpání, hlad nebo horečka, svědčili o tom, že džungle opět vykonala své. Obě divize dohromady měly v prosinci 1943 20 tisíc mužů. V polovině února 1944 jich došlo do Madangu jen deset tisíc. Ne 10. února se asi 20 kilometrů jihovýchodně od Saidoru setkali předsunuté hlídky Austrálnu s Američany. Brigádní generál Martin maje poté zabezpečenou východní stranu a týl mohl pokračovat v postupu na západ k Madangu. Mezitím císařský hlavní stán vyňal 18. armádu a 4. leteckou armádu ze svazku 8. armádní oblasti a podřídili je velení 2. armádní oblasti s tím, že adačího vojska opustí i Madang a stáhnou se dál na západ do výveku, Aitape a Holandie. 18. armáda se tedy znovu vydala na pochod a evakuovala Madang 24. dubna 1944 v den, kdy do něj od východu vstupovaly spojenecké oddíly. Obavy spojeneckého velitelství, že o Madang bude nutno svést úputný boj, se tak ukázaly jako zbytečné. Zelené a admiralitní ostrovy Ke konci roku 1943 letouny Holozejova Tichom, jeho tichomorského velitelství bombardovali Rabaul, spojenecké lodi křižovali Šalomounovým mořem a pozemní vojska na Bugenvilu konzolidovala svá postavení v očekávání nepřátelského útoku. Podle strategického záměru výboru náčelníků štábů ozbrojených sil USA mělo být dalším krokem směřujícím k uzavření ocelového kruhu svírajícího Rabaul obsazení admiralitních ostrovů a významné japonské základny Kavieng na severním címu ostrova Nové Irsko. Vzhledem k tomu, že středo Tichomorské síly admirála Nimice zahájily v listopadu 1943 mohutné tažení proti nepřátelským opěrným bodům v Gilbertových a Marshallových ostrovech, byl Holzy informován, že po několika měsíců, v nejlepším případě do začátku dubna 1944, nemůže počítat s podporou svazů letadových lodí Tichomořského loďstva, bez nichž vyrodění na Novém Irsku nepřicházelo v úvahu. Tak dlouho však agresivní holozy se založenýma rukama vyčkávat nechtěl. Měl zájem, aby ofenziva v Jižním Tichomoří pokračovala. A nepříteli nebyla poskytnuta možnost vzpamatovat se a nabrat dech. Proto rozhodl o obsazení zelených ostrovů, nacházejících se asi 40 mil severovýchodně od Bugenvilu, s tím, že tam bude vybudováno letiště, které umožní spojeneckým stíhačkám, kromě Rabaulu, útočit i na 220 mil vzdálený Kavienk. Zelené ostrovy tvoří skupina korálových atolů, a jen na Nissanu, největším z nich, měli Japonci nepočetnou posádku, něco málo přes 100 mužů. 29. ledna 1944 přivezli tři transportní torpédoborce k zeleným ostrovům velký průzkumný oddíl novozelandských a amerických vojáků a specialistů, kteří schromaždili všechny údaje potřebné k úspěšnému vylodění. Asi 1200 melanézanů obývajících ostrovy prokázalo takové přátelství a ochotu ke spolupráci, že z plánů byla vypuštěna před, předinvazní dělostřelecká příprava a bombardování, které by si s velkou pravděpodobností vyžádaly značné oběti na životech domorodých obyvatel. Obsazením ostrovů byla pověřena novozélandská třetí divize v čele s generálmajorem Barou Klangem, který doposud velel spojeneckým vojskům na Vela -la Vele a ostrovech pokladů. Invazní plavidla měla krýt dva operační svazy křižníků 30. 39. kontradmirála Merila a 38. kontradmirála Ensvorsa. V nočních hodinách ze 14. na 15. únor se konvoj transportních torpedoborců a výsadkových transportních a tankových lodí blížili k zeleným ostrovům. Přestože byl Rabau neustále cílem ničivých náletů, viceadmiral Kusaka, uvědoměn o jeho plavbě leteckým průzkumem, dokázal proti konvoji vyslat 32 letounů. Výsadková plavidla si tě neutopila žádné škody, ale japonským bombardérům se podařilo zasáhnout a poškodit lehký křižník St. Louis, přičem bylo 23 námořníků zabito a 28 zraněno. Za tento úspěch zaplatili Japonci ztrátou 12 letounů. Krátce po 6. hodině ráno 15. února spustili transportní torpédoborce vedoucí úderné oddíly, čluny a za půl hodiny již novozelandští pěšáci vstupovali na půdu Nisanu. Za nimi připlouvaly velké výsadkové lodi s hlavními silami a těžkou technikou. Hned z počátku bylo vyloděno několik buldozerů, které upravili pluh pláže, aby tankové výsadkové lodi druhé vlny mohly přirážet až těsně ke břehu. Do večerních hodin byla ukončena vykládka 5800 mužů se vší potřebnou technikou a zásobami. Následujícího dne Novozélanděné vyrazili do vnitrozemí stíhat ustupující Japonce, jejichž postavení bylo bez naděje na příchod posil a bez možnosti evakuace zcela zoufalé. A do 20. února také byli všichni zlikvidováni do posledního z nich. Morské včely se hned pustili do výstavy přistávací dráhy a základny pro motorové torpedové čluny. Základna byla provozu schopná již za dva dny po vylodění. 4. března dokončili 1600 metrů dlouhou dráhu pro stíhačky a do konce března 2000 metrů dlouhou dráhu pro bombardéry. Zbývalo vyřešit ještě jeden problém. Co udělat s velmi přátelskými domorodci? Jejich pole a kokosové háje vedle rybolovu, hlavní zdroje občivy, se změnily v dlouhé a široké pásy přistávacích drah. Nakonec bylo rozhodnuto dočasně je přestěhovat na Kvadalkanál. Prostřednictvím náčelníků bylo vše vysvětleno a dohodnuto. Lákavá představa dlouhé plavby po moři a slib, že o výživu bude postaráno, nebylo nikomu proti mysli. Tak tankové výsadkové lodi druhého konuje při návratu na Kvadalkanán. Odvážili na svých palubách 1147 civilních pasažérů. Na jedné z nich vznikla drobná potíž s plastovými toaletami rozmístěnými na palubě, ke kterým domorodci jevili značnou nedůvěru. Až když velitel lodi za jejich soustředěné pozornosti předvedl použití takové toalety, byl problém vyřešen. Měsíc po vylodění již bylo na zelených ostrovech. 16 450 spojeneckých vojáků a přes 43 000 tun zásob. Vybudování letiště na Nisangu se Kavienk ocitl v dosahu spojenských stíhaček a lehkých bombardérů, což bylo obzvlášť významné za situace, kdy je japonské velení začalo po odepsání Rabaulu horečně posilovat. Nová základna torpedových člunů umožnilo vysílat tato rychlá plavidla k hlídkovým plavbám až ke břehům Nové Británie a ostrova Choiseul. Před zahájením široce založeného útoku směřujícího k Filipínám a mateřským japonským ostrovům chtěl generál MacArthur jednak zajistit svůj pravý bok a zabránit, aby nepřátelská vojska uzavřená v prostoru Bismarkova a Šalomounu a Souvostroví nemohla být posilována a zásobena a jednak, a to hlavně potřeboval získat předsunutou základnu srovnatelnou s Rabaulem, která by sloužila jako odrazový můstek a schromaždětě velkých invazních úderních sil. Podle původních plánů měl tuto úlohu plnit Rabaul, když jak bylo ve Washingtonu rozhodnuto od jeho dobývání vzhledem k prostředkům a času, které by si taková operace vyžádala upustit, a místo toho jej izolovat a obejít, v zájmu pokračování a rozvinutí spojenecké ofenzívy bylo nutno najít náhradu. Již v červenci 1943 výbor náčelníků štábů zvažoval jako alternativu za Rabaul admiralitní ostrovy, které leží 200 mil severovýchodně od Nové Gvineje. Admiralitní ostrovy splňovaly všechny požadavky, měli ideální přírodní přístav, sídler, 6 mil širokou, 20 mil dlouhou a 40 metrů hlubokou zátoku ve tvaru Podkovy, ohraničovanou dvěma hlavními ostrovy Manus a Los Negros. Byla tu i možnost úpravy stávajících japonských letišť a vybudování nový. Strategická poloha ostrovů umožňovala vytvořit z nich další významný článek řetězu uzavírajícího obklíčení japonských posádek na Nové Británii a na Šolomounových ostrove. Okupace admiralitních ostrovů vyspečetila neutralizaci Rabaulu. V roce 1942 Japonci admiralitní ostrovy obsadili při svém tažení Jižním Tichomořím, o rok později vybudovali na Los Negros letiště v Momote, a druhé letiště Lorengau na Manusu. V obou případech však zůstalo u provizorních přistávacích drah, protože jejich pozornost v souhladu s grandiozními dobyvačními plány byla v tu dobu soustředěna na oblast dál na jich, zanedbali admiralitní, admiralitní ostrovy a tak v době, kdy se o ně spojenci začali zajímat, jejich zařízení zdaleka nedosahovala úrovně Rabaulu, Kaviengu nebo Kahili. Na ostrovek bylo posádkou kolem 4600 nepřátelských vojáků, nedostatečně vyzbrojených k tomu, aby dokázali odrazit rozhodný útok. Během ledna a začátkem února 1944 letectvo generálmajora Keneje japonská postavení na Manusu a Los Negros opakovaně napadalo a obě letiště zcela vyřadilo z provozu, takže je Japonci přestali užívat úplně. Velitel japonské posádky na ostrovech, plukovník Yoshio Ezaki, správně předpokládal, že časté nálety mohou být přezvěstí spojeneckého vyrodění, proto hodla zvýšit své naděje na odražení útočníků lstí. Dál protiletadlovým bateriím rozkaz nestřílet na nepřátelské letouny aby zůstala utajena jejich palivná postavení a i vojáci měli nařízeno zůstávat přes den v úkryte. Tato kamuflážní taktika měla úspěch. 23. února Kenney předložil McArthurovi nejčerštější zprávu leteckého průzkumu. Tři bombardéry po 90 minut kroužily nad Los Negros a Lorengau a přestože prolétali v nepatrné výšce, nikdo na ně nevystřelil, neviděli jediného Japonce žádné vozidlo, ale ani sušící se prádlo. Letiště byla zrostlá trávou a celý prostor se zdál úplně opuštěný. Kenney a jeho zástupce brigádní generál Whitehead proto McCarterovi navrhl, aby několik set vojáků přepravených transportními torpedoborci okamžitě Los Negros obsadilo, a uvedlo do provozu letiště Momote, což v případě potřeby umožní přepravovat posily a zásoby letecky. Kdyby se přece jen ukázalo, že odhad byl nesprávný a Japonci na ostrově jsou a ve větším počtu a jejich obrana je silná, může být invazní oddíl vždycky stažen. Proti tomuto průzkumu bojem vznesl námitky zejména zpravodajský důstojník Mer Arturova štábu, brigádní generál Vilougby který odhadoval stav nepřátelské posádky na ostrovech na více než 4 tisíce mužů a protože neměli prostředky k evakuaci, byl přesvědčen, že jsou tam stále. Nicméně MacArthur Kennyův návrh podpořil a 25. února vydal rozkaz, aby se o čtyři dny později na Los Negros vylodily jednotky americké první jízdní divize, její vojáci už dávno se sedli ze svých koní a nyní šlo o pěší divizi. Reminiscence na minulost však v názvu přetrvávala. A měl za to, že podstupované riziko má oprávnění. Pokud Japonci ostrovy skutečně opustili, není nutno připravovat rozsáhlou invazní operaci a ztrácet tím měsíc čas. Viceadmirál Thomas Kincaid, který v listopadu minulého roku vysílal viceadmirála Carpendera ve funkci velitele 7. loďstva, obdržel McArthurův rozkaz ve 3 hodiny odpoledne 25. února. Protože termín zahájení operace byl přímo šibeniční, admirál musel jednat neprodleně. Když přišla McArthurova depeše, Kincaid právě na svém velitelství v australském Brisbane konferoval s velitelem 15. divize křižníku kontraadmirálem Russellem Berkejem a velitelem lehkého křižníku Fénix kapitánem Noblem. Na místě jim přikázal, že křižník musí být v polené 27. února v Milnově zátoce na Nové Gvineji, aby se mohl účastnit operace. Kapitán Nobel okamžitě odjel na loď, zrušil všechny dovolené, do ulic Brisbane byly vyslány hlídky, aby uvědomili na 300 námořníků, kteří si vyšli na břeh a městem projížila auta s támpači vysílajícími heslo, hesla vyzývající k okamžitému návratu na loď. V 17 hodin 9 minut, přesně 2 hodiny poté, co kapitán Nobel přijal v rozkaz, Phoenix vyplul z Brisbane. Chybělo jen 22 mužů. Někteří z nich na motorových člunech dohonili křižník, ještě v přístavních vodách a byli zati na palubu, zbytek se přepravil do Milnejovy zátoky letecky. 27. února ve 12.09 se spožením pouhých 9 minut tam dorazil Fénix. Odpoledne přistoupil generál MacArthur a vicearminál Kincaid, kteří vědomi si toho, že zahajovaná operace přece jen představuje značné riziko, chtěli svou osobní přítomností povzbudit morálku a dodat klidu úderným jednotkám. Invazní uskupení vyplulo od Nové Gvineje téhož dne ve 4 hodiny odpoledne. Vyloďovací skupinu tvořilo 11 torpedoborců, tři z nich transportní, z 1026 muži první jízdní divize na palubách. Krycí svaz kontraadmirála Berkeje, který měl současně poskytnout invazním jednotkám palemnou podporu, Sestával s lehký křižníků Fénix a Nešvír a čtyř torpedoborců. V nočních hodinách z 28. na 29. únor obě skupiny propluly vyťazovou úžinou do Mismarkova moře a za rozbřesku se přiblížili k ostrovu Los Negros v prostoru Hajanova přístavu. Hodina H byla stanovena na 8 hodinu 15 minutu ráno, 29. února. Nepřítel dal o sobě vědět, až ve chvíli, kdy invazní čluny svojáky prvního sledu připlouvali ke břehu a zaměřil na ně palbu kulometů, zatímco pobřežní baterie začala, začaly ostřelovat svaz vedený Fénixem. Hlavní děla křižníků okamžitě odpověděla, a japonské 120 mm baterie byly umočeny už, na třetí, už třetí salvou. Tento výkon udělal na generála McArthur takový dojem, že, jak později pravil viceadmirál Kincaid, musel od té doby často generála přesvědčovat, že možnost lodních děl mají přece jen své možnosti lodních děl mají přece jen své hranice. Mezitím pod přesnou palbou ostatních pravidel zmrkly i nepřátelské kulomaty. V 8 hodin 17 minut vstupovali první američtí přešáci na břeh a v 20 minutových intervalech přistávali i oddíly druhé a třetí vlny. Kromě počátečního ostřelování člunů Japonci odpor nekladli a v 9 hodin 50 minut již výsadkové jednotky obsadili letiště Momote. Našli je zarostlé plevelem, pokryté zrezavělými součástmi starých letounů a vodou naplněnými krátery po pumách. Celý výsadek byl na břehu do 12 hodin 50 minut, včetně 12,7 mm protiletadlových kanonů a dvou 75 mm houfnic. Během odpoledne předsunuté hlídky postoupily až na vzdálenost 1200 metrů od letiště. S nepřítelem se sice nesetkali, ale četné příznaky svědčily o tom, že Japonci nemohou být daleko. Ve čtyři hodiny odpoledne se objevil na přednosti i generál McArthur a viceadmirál Kincaid. Generál vyznamenal, vyznamenal křížem za vynikající služby důstojníka, který jako první vkročil na břeh a přikázal veliteli výsadku brigárenímu generálu Williamu Chaseovi, aby přednosti udržel stůj co stůj. Potom, jak píše americký historik, ignoruje palbu japonských ostřelovačů, mokrý, prochladlý a zasíkaný blátem až za uši, se generál vrátil na Fénix, odkud vydal rádiem rozkazy, aby v co nejkratší době byly na admiralitní ostrovy vyslány posily a zásoby. Půl šesté večer křižníky a dva torpedoborce odpluly k Nové Gvineji, a na podporu výsadku zůstali jen dva torpedoborce Bush a Stockton. Generál Chase, dobře si vědom toho, že nepřátelský protiútok na sebe nedá dlouho čekat a že se svými skromnými silami by rozsálejší přednosti neuhájil, dal příkaz stáhnout předsunuté oddíly a zaujmout obranu u pobřeží východně od letiště. V obrané linii byly rozmístěny i protiletadlové kanóny a vojáci v tvrdé korálové půdě usilovně hloubili okopy, budovali kulometná hnízda, natahovali telefonní dráty. Výsadek na neštěstí neměl k dispozici osnatý drát a brigádní generál Chase naléhavě žádal radiem velitelství 6. armády, aby byl spolu s další municí pro ruční zbraně co nejdříve přepraven letecky a schozen na předmostí. Pečlivá příprava obrany se ukázala plně důvodná. Kromě odsunu zbytečného leteckého pozemního personálu zůstala japonská posádka na admiralitních ostrovech v plném počtu. Její velitel plukovník Ezaki se zachycených dlouhých operačních depeší, neprozřetelně vysílených koncem února americkými ponorkami hlídkujícími jižně od ostrovů, správně usoudil, že nebezpečí spojeneckého útoku je akutní. Zmínil se pouze v odhadu místa, kde k vyrodění dojde, když předpokládal, že to bude přístav sídler. Poté, co výsadek přistál, Ezaki žádla rabal o instrukce a generál Imamura mu nařídil podniknout rozhodný protiútok a nepřátelské předmostí zlikvidovat. Ezaki, tak jak bylo obvyklé u většiny sebevědomých japonských důstojníků, podcenil boje schopnost spojeneckých vojáků a k protiútoku určil pouze jeden prapor, vedený kapitánem Babou, zatímco druhý prapor, nacházející se na Los Negros, ponechal v jeho původním postavení. Babovi rozkázal, zničte nepřítele, který se vylodil. Nejde o zadržovací akci. Buďte rozhodnuti obětovat život za císaře a spáchat sebevraždu v případě, že by hrozilo zajetí. <kly> I když Japonci hodlali výsadek napadnout jen jedním praporem, znamenalo to, že tisícovka Američanů měla hned první večer čelit dvojnásobné přesile nepřátelských vojáků.